Tak jednak to, že jsem byl už několikrát tázaný, a to nejenom jednou, vícekrát. A neustále jsem sliboval, tak teď jsem si říkal, OK, tak už tam konečně tak jdi. Tak něco tuším, ale jednak to, že rád sleduji právě tenhle ten zábavný show, takže i vím asi, o co tam půjde, takže uvidíme. No proč ne? Nějakou bych mohl položit, to je pravda. Jestli můj Mícha Tataráček. Já se každopádně těším a mi to ani nějak moc neznervozňuje, poněvadž už mám hodně velké zkušenosti, ne teda z těch show, ale z televizí celkově, takže úplně v pohodě.